Teď. Tak dobrý den, panu vás na další videa. Takže čusák, krusák, zdravím vás u dalšího videa. Týpka, mé jméno je Hussein TV, Gaming and Vlogs. Můj kanál bude tím v popisu a dál dávám slovo tomuhle týpkovi. Borce, no. Takže jsme u skvělého obchodu, jak jsem se teď našel. A gratuluju vám, hoši. tady to jsou samé ukázky, až potom prostě musíte převést nějaký chlast, nějakou whisky z garáží, protože je prohibice. No a pořád kecaj, no a že to teď tam jedou se samem a tady s těma týpkama. Aha, tento týpek je velmi originální, protože říká furt ty samé slova a furt dělá to samé, protože tam lidi nedá ty ukázky dlouhé. protože ho pak nebaví čekat, až se mu to udělá. No protože já je znám na spaměť. Ano, ale třeba diváci ne, pane. No ale Vy být chytrý občan, ano, vy být chytrý občan. Vy? Ne. Tady to nechám, tady tu ukázku nechám, to je důležitá. Ale nemluv tady jako cikán, já jsem cikán a ty tady jako... Zdravím tě, Bile, jsem rád, že tě zase vidím. Ahoj, Pauli. Tohle jsou mý partneři a dobrý přátelé. Ten nápad s naším společným obchodem se jim zamlouvá. Taky mají rádi kvalitní whisky a to ta tvoje je. To bych řekl. Hlavní je, že se ten nápad zamlouvá Donu Salierimu, protože ten to celý financuje. Tady ti posílá první odměnu za tvoje výborný zboží. Vyřiď ode mě panu Salierimu srdečný pozdravy. S lidma jako on je radost obchodovat. Jo, to je, Bile. Třeba to jednou dotáhneš na velkýho magnáta, protože když to vyjde s touhle malou dodávkou, příště si objednáme mnohem víc. Sakra, jsem to věděl. Kryjte se! Do prdele! Kdo to je? Co se děje? Páté, sejměte ty parchanty! Tak jo, pojď. Do hajzlu! Sakra. To bude dát. To je asi, já myslím, že Ty jsi jak cikán na kolotoči. tady v týře je to asi největší střílečka. Jako Ej, ty jsi jak cikán na kolotoči, povídám. Potom ještě Normálně poslední cikán mise, krade ale... ty řetízky na tom kolotoči, No, jo. to železo. No normálně spadne z toho. Prostě kdyby ukradl železo, tak si třeba rozbije hlavu, chápeš? Už jak cikán na kolotoči. Sakra, jim přijde další. Posloucháš mě vůbec? Ne, neposlouchám tě, v tebe je úplně jedno druhé. Jsi hajzl. Krabiny. Hraviny? Ty vole, tohle jsou Sakra, zásoby ne, do ne, života. Tu budeš potřebovat To je celý život, poslední. to. Jo, já jsem se líbí, má jsem 9 životů, jo. To vlastně nedává. Sakra. A já si ho vystřelu do pitlíku, na který chvíli budu. Jo. Lepně. Pěkně, jo, já jsem byl už od mlečka, prostě úplně takový taktik. Jsem jí krásně dal dozadu. Tak. Ještě jeden tady je. Jsem to věděl. Tam se na to shodí. Karička tak určitě taky. A nevzdejte to tady s ním hned, protože on tady má granáty zase, to má prostě granáty. A oni se potom dole hodí, asi třeba beru všechny, když potřebuji jeden, ale o dva. V tom venku ono je lepší na ně počkat. No, to ujde. Tady to je asi nejhorší papír. Tady prostě nabíhá se. Tak pojď ty hajzle! A no, Zabiju tě! No jasně, naběhněte se tam, naběhněte se tam. Mám. To je ta umělá inteligence. Mi už snad stačilo! Stačilo sama. A mám 64 hodin jenom to není. Neuměj prostě hrát. Mafii prostě. Máme. A to je nejhorší, když se tady no když já tam hodím granát a on tam přiběhne sám. Ale prostě čekáš to bude. Čekám dole, až budu hrát do vždycky. Počkej, nechoď tam ještě. Tak ne.
Až se sama. Když tam půjdeš sama, tak tyhle. Kresi! Tamhle. Ne, nechoď tam, ještě ne. Sakra, jo. Oj. Jsme nekonečně se životu taky. Hej, tyhle samé. Byl dost špatný. Měl být od tebe, vole, že mi tam nelezeš? Byl to špatný. Byl je mrtvý. Z něj už asi hnát Ne, neřvi tady. To šlo docela snadno. Co to do prdele mělo znamenat, Paul? Co to bylo za chlap? Zastumalení jako. Jak to mám pro boha vědět? Já jsem stejně nasraný jako ty. Chtěl bych nějakou zásobu. Dobře, nemáme na co čekat. Pojďte nasedněte do toho zatraceného nákladáku a vypadneme. Tome, ty řiď. Já jdu domů. To je jako kdybych měl prožít takový masakr, tak mi bylo jedno, jestli tu dodávku tady jako nechám nebo ne. Tak. Zkoušíme mé řidičské schopnosti. Sám se proběh. Hej. No. Mé řidičské schopnosti, jestli nabourám. Kámo, tyve, to jsi měl vidět, ty tady šel nějaký důchodec tady po bytě mým a mu říkám, že nevím, co děláte a on skočil z okna, ne kámo? To nechápu. Mezi tím, co ty se splákal někde s důchodcema, tak já jsem mezi tím vyhrál misi. To jsi velký kluk? Víc než ty. Sak. Máme problém. Černý auta. Ne, že by byl rasista, ale... Nemám rád černý auta. Kor spálný na uho. A tady? Oni teď po vás budou sledovat a ono je lepší je tady vystřelit na tom parkovišti, protože to poškození tam máte schválně kvůli tomu, že on než dojedete do toho skladu někde tam za městem, tak aby vás jsme s tím zničili. Ale já jsem je takhle chytře na ně vyzeral a jakož mám ještě nějaký granáty a ono jich tam určitě půjdou jak slepice, jak já. Tak já tam hodím granát a myslím, že tak po 5 lidech by mohlo být. Takže tak až takovýhle já jsem cheater. Jo, jasně. Jdu k tomu prostě, víš co, ne? Sakra. Sakra. Hele, počkej, zde na mě. Pěkně a... Takhle, tyhle. Nejste všichni vedle. You talk so much you got me disgusted, but you run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You started telling me you're my pal and end up telling me how to handle my gal. You run your mouth and I run my business, brother. You run your juicy mouth and I run my business, brother. Just run your juicy mouth and I run my business, brother. You always telling me what to do, saying I wouldn't do that if I was you. You run your mouth and I run my business, brother. Just clap your liver lips and I run my business, brother. Clap your liver lips and I run my business, brother. If I'd followed your advice on how to make dough, I'd been in the jailhouse long ago. You run your mouth and I run my business, brother. Zase autama přece. Musí vědět, ne? Ale Luďanost, vlastně tímhle bychom tu misi měli za sebou. Ona docela jako rychlá. Ale teď jsem Lukas nebo ne, protože minule jsem blábol, jak to bude Lukas a potom tam nic nebylo. Já to se omlouvám. Na policajtě. Tady se vždycky aspoň trošku rozjede to auto z toho kopce a on tady najít ten policajt. No. Musím se docela bát. Mě sám bude seškrobovat ze silnice. Tak
uvidíme teď to prd. Ale Pauli, že já vlastně jako nepádeš, ty vole. Taky chytré jen pokutu. Nemusím zabíjet. Kámo, oni už tam nemají co zpívat, je to I ought to turn you over to the cops. But dig this thing out and lay on the gate. Don't follow the rules. Teď můžeš zabíjet. Zkus taky točit volantem, ty! Zkusit, ale nevím, Pauli. You tell everybody I'm busted. You talk so much you got me disgusted. But you run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You start in telling me you my pal and end up telling me how to handle my gal. You run your mouth and I run my business, brother. Dobrých podmínek. You run your juicy mouth and I run my business, brother. Just run your juicy mouth and I run my business, brother. You always tell me what to do, saying I wouldn't do that if I was. Skvělý obchod. Tak se koukneme ještě za Lukasem. Počkej, ještě tady. Tak to vypadá, že nám Morello zase překazil obchod, pane. Pořád se nemůžeme zbavit té zatracený smůly, šéfe. Chlapci, nebudete tomu věřit, ale je to přesně naopak. Cože? Ten, kdo si tentokrát myslí, že měl smůlu, je Morello. No. Cože? Dneska jsem se dozvěděl, kdo ve skutečnosti byl pan Wickets. A? Wickets nebyl ve skutečnosti z Kentucky. Byl to zlodějíček, který Morellovi ukradl zásilku toho nejlepšího zboží a chtěl nám ji prodat. Morello si tedy teď nepřipadá, že nám znovu skoro překazil obchod, ale že my jsme mu vyfoukli auto jeho nejdražší whisky. To je dobrý. Takže náš byt byl obyčejný vychcaný podvodník, co krade jiný lidem zboží. No to se povedlo. Na to se napijeme. Na další úspěchy, chlapci. Obávám se, že to asi Lukas nebude, jak to tak vidím. Jo, teď budou nějaký keci. Jo, bude. Bude? Jo. Sakra. Tak keci přeskočíme. 1938. Ne, nebude. Jo? No tak aspoň vidíte, že nás čeká příští. My se dobrou chuť. Bude velice dobrá, jak tam vidím tu krev teda vzadu, no. Takže se těšte na dobrou chuť. Co, ty mi přeješ dobrou chuť, děkuju. Ne, to by fakt ne, vole. To jsi tam, vole, jestli nějaký ty svoje, vole. Nevím co, radši. Tak jsem se vám tohle video aspoň trochu líbilo, a moc jsem nemluvil, to bylo taková rychlovka spíš. No. Prostě musíte prostě všichni pozabíjet. A tam tady, jak jsem přeskakoval, to byly vlastně ukázky, jak vám tam vysvětlil, si můžete nechat, nemusíte, mi to je jedno. A to, toho policajta, jak tam na vás mluví, to není moc zajímavý, ale tak taky si to můžete nechat, proč ne, viď. Tak, čau.